Takže už lidi, já vás vítám u dalšího náhodného vlogu. Hoši, je tady za náma nějaký Kinder Gang. Je tady nějaký zmatek, sakra. A vy nás tady fakt. Já bych potřeboval vysvětlit, kde jsme. Jdem do KFCčka. Já jsem si měl trošku ztratit vodí. To je šílený tohle, co se tady děje. To všechno tady točí. Já tam tady točí taky. Tohle mi přišlo z YouTube Money, z Stravenky. Já tady trošku bych chodil z YouTube Money, z Stravenky. Respektive já jsem si je vyměnil. Vy právě myslíte. Tady je to strašně hudší. Dobře. Pane bože, tady je strašný zmatek v té Ostravě. Jdeme. Kam jdeme? Ale někdo mi teď ukazoval, že dostává Stravenky. Zdravím vás všechny na channel Datla. Právě jsem mu ukradl iPhone, který je můj. Datle, máš smůlu, už ho nikdy neuvidíš. To je dobrý. Mně se nechce běhat, já neumím běhat. A ty dostáváš že YouTube Money. Milujeme Vitrejla, já vím, my víme. Honím si ve sprše, to nechce jít, to nechce. Dámy a pánové, nenávidím random vlogování. Proč vlogu? Ahoj. Mekoč. Ale, ty si normálně chceš přihlásit můj random jedem kanál. Ano, já ho dobývám. Dám ti 10 korun za tvůj channel vedlejší. Jako bylo by to, když jsem zatím dostal celkově z YouTube. No, no jasný, jo. Zvracím ti mobil, jdi vlogu. Mám už iPhone. Tak. Takže myslím, že Zlíně a pár turné, to tady fakt šílený. Tohle všechno jde s náma do KFCčka, takže to bude asi takom sranda. Takže jsem vám chtěl vykázat, jak to bude vypadat. Dělám jako velký sestři. Zdravím vás všechny na channelu, jak se jmenuje. Pane Vítře, ale tohle bude hodně zajímavý. A tamhle McDonald's! Chci kávčečka. Ahoj. Rebel. Ne, nebudu Rebel, tam je Albina. Rebel nebudu. Fakt nebudu. Takže my míříme na Dukáš.ca se on je Rebel! Je to tady úplně totálně super, jaká nemůžu moc mluvit. Čekaj, jak mám mávat dozadu takhle? Zjedou Benga, jasně. Takže já vám to tam hned uploadnu, až budu moc a budu teď střídat ten střih velký, který vyjde během týdne. Tak jdem. Tak. Nářez. Nebojíme se toho. Ty vole! Ty jo! To je můj brděl! To tady se totálně nedá točit. Takže my jdem do KFCčka. Čekejte na velký sestřih, protože tady vám to moc neřeknu. Jsem prostě ve Zlíně a jdem do KFCčka. A tady to je luxusní Audina. Žum lidi, dejte like, nebo vás vydraj okrade o mobil.